zabili Rumla v cikánský čtvrtí. Mrtvý mladý muž se možná stal... Teď snad přestaneš pochybovat o tom, že mám pravdu. Obětí pomsty. Ono jde o to, co tam vůbec pohledával. Vyšetřování ale brzy nabere... Já bych řekla, že je to kvůli holce. ...nečekaný směr. Mě teď za všeho nejvíc zajímá táhle krasavice. Radikální řez v pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.